Dobrý večer, vážení přátelé. Po skoro týdnu absence se vám hlásím ze studia Beta a jsem rád, že hostem po nemoci a po opětovném vysílání je zrovna Josef Skála, který tady vystupuje poměrně často, a proto ho tady vítám. Josefe, dobrý večer, jsem rád, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji moc za pozvání a velmi se těším na dnešní bod. Já jenom musím upozornit tebe i posluchače, že kdybych náhodou se rozkašlal, tak ještě za ten týden jsem se z té těžké chřipky ještě nedostal úplně, nicméně už aspoň můžu hovořit. Takže eventuální nějaké takové ty výpadky hlasové mi promiňte. Tak Josefe, my teď máme, včera jsme měli jedno výročí, totálně zapomenuté, za toto druhé výročí, které se k nám blíží, tak je omílané ze zhora dolů, zprava doleva, ukazuje se, jak se máme pořád krásně a tak dále, k tomu se dostaneme. Ale co říkáš na to, že jsem nikde nepřečetl si, nikde, nesleduji tedy televizi, rádio, jenom to čtu na internetu, ale nesne výročí ruské revoluce, známili jsme ji pod Velkou říjnovou revolucí, která změnila na 70 let světový vývoj. Je to historická událost a tady se zase mění dějiny, a to takovým způsobem, že se o této události, protože to bylo právě v Rusku, vůbec nehovoří. Jak to vnímáš ty? No tak vnímám to jako ubohost, pochopitelně. Tím spíš, že ruská revoluce měla na naše dějiny vliv velice zásadní a měla ho dokonce už i hned po svém, po tom, co se odehrála. Rád bych tu připomněl jeden detail, který dnešní přepisovači historie zatloukají. Prvním vůbec dokumentem, v němž se česká politická reprezentace doma, nikoli ta jako Masaryk, Beneš, Štefánik a další, kteří museli do emigrace, přihlásila k myšlence samostatného státu, je deklarace z 6. ledna 1918. A tento dokument se nehlásí ke 14 bodům amerického prezidenta Wilsona, jak se traduje dětem ve školách a podobně, protože nemůže se k němu hlásit, i protože těch 14 bodů bylo zveřejněno několik dní později. Ale jako k inspiraci a k momentu, který dává naději na československou státní samostatnost, se hlásí právě k ruské revoluci. A hlásí se k ní v lednu, počátkem ledna 1918, to znamená, řekněme, dva měsíce řádově, poté, co už proběhla v Petrohradě i druhá revoluce, tedy ta říjnová, nikoli pouze ta únorová. A česká politická reprezentace napříč spektrem se k ní hlásí. Takže jestli se dětem ve školách a lidem v médiích neříká ani to, tak je to samozřejmě hanebnost. My jsme včera si 7. listopad připomněli na několika akcích. Já jsem měl tu čest si vzít slovo na pohřebišti sovětských vojáků na Olšanech. Pak jsme se přesunuli před pomník maršála Koněva v Praze 6. A odtud i před ukrajinské velvyslanectví, kde jsme protestovali proti praktikám ukrajinského režimu. A tam bylo nás poměrně solidní masa lidí. Bylo to natáčeno tím amatérskou nezávislou televizní stanici Raptor. A měli jsme z toho krásný pocit, takže my se jaksi pravdy na tato témata vzdávat nehodláme. Tím spíš, když už s tím zdržuji, že já jsem včera na to téma se tam zmínil z části, že ruská revoluce je dneska zajímavou inspirací, samozřejmě v úplně jiných kulisách a podmínkách. V čem? V tom, že to byl útěk dopředu. To byl útěk dopředu před tím, že by se Rusko stalo gigantickou kolonií několika zahraničních mocností a ze všeho, co v tom nerovnoměrném rozvoji kapitalismu jedním naděluje smetanu a druhým naděluje ty zápory, i teritoriálně, tak ona by schytala ty zápory v míře, která by byla velmi, velmi drastická při vědomí nedozírných ruských plání, při vědomí klimatických podmínek,
ale i velice vrtkavých vegetačních podmínek a samozřejmě obrovského přírodního bohatství, na které si brousí zuby leckdo ze zahraničí dodnes. A paní Albrightsová se jednou měla dokonce vyjádřit, že to je velmi nespravedlivé, že taková země má tolik nerostných a jiných prostě surovin. No a my jsme, a už končím to povídání, my jsme dneska v situaci samozřejmě v konkrétně historické poloze úplně jiné, nicméně ten společný motiv, ten společný moment tam je, společný jmenovatel. My jsme dneska zahnáni do koloniální pasti, blíží se ekonomická krize, možná se o tom budeme bavit, v Německu už je Kurzarbeit ukládán spoustě automobilek, množí se jiné signály, že ta krize přijde. A do toho ještě takzvaná čtvrtá průmyslová revoluce. A pokud se neschopíme k nějakému průlomu, k vyšší suverenitě naší země, tak ten handicap koloniální, v jehož pasti už jsme, se ještě znásobí. A my také musíme hledat jakousi unikovou cestu z pasti, ve které se nacházíme. Tak já si myslím, že v tom je docela konkrétní inspirace ruské revoluce, která se odehrála před 102 roky. Ano, a přesně ty jsi zmínil únorovou revoluci. Poté se dostala k moci takzvaná, aspoň západem uznávaná, demokratická kerenského vláda, která samozřejmě byla pod vlivem nejenom místní oligarchie, teda ruské oligarchie, ale i západní. Byli tam Američani, byli tam Japonci, byli tam Angličani, Francouzi. A v podstatě ta revoluce říjnová, ta se bránila tomu, co se stalo po 89. roce u nás. To znamená naprosté kolonializaci země za tleskotu a souhlasu té tehdejší kerenského vlády. Nezdá se ti ta paralela podobná? No přesně to jsem měl na mysli a když někdo tvrdí, že útok na Zimní palác byl nějakým velkým krvavým dílem, tak zaprvé je to nesmysl. Ano. Útok byl proveden způsobem, kdy ztráty na životech a na zdraví byly skutečně velmi marginální, aniž bych chtěl snad někomu přát smrt, to v žádném případě. Nicméně, proč bylo potřeba jednat takto? No, nejenom samoděržavý, ale po něm i prozatímní vláda vedená Kerenským, napřed tedy jiným premiérem a pak Kerenským, já se taky omlouvám, že si odkašlám, neudělala to rozhodující, co masa ruského lidu chtěla. Ona neskoncovala s účastí Ruska v imperiální krvavé válce vedené za úplně cizí zájmy. To byla druhá věc, ano. A to bylo rozhodující. A lidé jako Lenin a jeho spolupracovníci pochopili, že to je otázka všech otázek a aby mohli vyvést Rusko z této krvavé, hnusné války, která ožebračovala Rusko ještě mnohem víc než třeba Francii, Británii či Německo a měla tam opravdu drastické sociální, zdravotní a jiné následky, no tak museli tu moc převzít. Tak ji převzali způsobem, kterým ji převzali. To, že pak nastalo velké krveprolití, nebyla jejich vina. Oni nezahájili občanskou válku, oni nepozvali 14 cizích zemí, aby intervenovali na jejich území. To byla pomsta za to, že si troufli Rusko vyvést prostě z války a nasměrovat Rusko k suverénnímu rozvoji prostě podle jeho vlastních potřeb, zájmů a nikoli v područí pod kuratelou cizích bank a cizích koncernů a cizích vlád. Já jenom připomenu, že opravdu ten útok na Zimní palác v podstatě nebyl žádným útokem, to bylo poklidné převzetí moci, tam snad padli dva lidi. A jinak pro naše posluchače najdete podrobnou zprávu o Velké říjnové revoluci a o občanské válce najdete na archivu Svobodného rádia, protože já jsem o tom dělal docela podrobný cyklus. A opravdu my všichni jsme byli, já, než jsem se ponořil do těch archiválí historických, pod dojmem toho slavného Eisensteinova filmu Útoku na Zimní palác, ale on se takhle ve skutečnosti neodehrál. To bylo jenom kvůli filmovému scénáři, aby to bylo dramatičtější. Tam se v podstatě jednalo o to, jenomže se tam, vím, že byl jeden eser zastřelený, protože se to byl takový nějaký pošuk, tam psali, a jinak to proběhlo úplně normálně a dokonce někteří ty eseři se přidávali k těm protestujícím především námořníkům a dělníkům. Takže ono,
Tam najdete všechny podrobnosti a fakta, jak o tom mluvil Josef Skála. Ale tam byla ještě jedna věc důležitá. A o té bych se taky Pepo rád se zmínil. Rusko, aby Lenin splnil slib, který dal, a to, že okamžitě Rusko ukončí válku, tak muselo ukončit válku velmi potupným brest-litevským mírem a víme o tom, že Lev Bronštejn, tedy Trockij, byl zásadně proti tomu, aby se ten brest-litevský mír podepisoval. Oni totiž, a to bych nechal, aby si vysvětlil ty, protože ty jsi znalec. No, máš pravdu, to byla velmi dramatická křižovatka ruské revoluce. Opozice veškerá vůči bolševické vládě, a ona byl, v tu chvíli nebyla jenom bolševická, byla to koalice z levých eseri. Až do leta 1918, kdy leví eseři spáchali několik provokačních atentátů, včetně na německého vyslance ve snaze vyvolat znovu válku, ještě větší, tak ruská revoluce byla obklíčena, lidé byli vyčerpáni tou válkou, armáda se v podstatě rozpadla, bylo jí třeba budovat nově a Německo pokračovalo v útoku na Rusko a nová moc si mohla vybrat mezi tím, že půjde do nové brutální války a nebo že uzavře stůj co stůj nějaký kompromis, který nechá vydechnout a který vyváže lidi z té války. Byl kolem toho veden velký spor i ve vedení bolševické strany a tehdejšího Rady lidových komisařů. A je pravda, že Lev Davidovič Bronštejn neboli Trockij byl vyslán vyjednávat s německými emisary, německými představiteli o tom, jak tu válku ukončit. A on to jednání protahoval a měl takovou idiotskou teorii ani válka, ani mír. Jo, to je dost typické pro trockisty, že si libují v takových halasných, chytlavých heslech, která mohou někomu znít pozorhodně zajímavě, bojovně, ale ve skutečnosti v praxi jsou mimořádně škodlivá a destruktivní. A nakonec, když se podařilo toto trockého stanovisko zlomit a vyslat na jednání jinou delegaci, tak podmínky německého generálního štábu a německé císařské vlády byly ještě mnohem krutější, než kdyby se ten krok uzavřel hned. A bolševická vláda, nebo tedy znovu si zdůrazně společná vláda s levými esery, právem kalkulovala i s tím, že ta válka skončí. A na její slova také došlo. A když Německo tu válku prohrálo, tak samozřejmě ty kruté podmínky brest-litevského míru byly v podstatě anulovány. Čili to byl krok velice moudrý, vyžadoval obrovskou odvahu, protože lidé v Rusku nehledě na ty obrovské válečné útrapy, přeci jen v tom, že v uzavření smlouvy, která odevzdávala agresorovi obrovské území, včetně ekonomických zdrojů a tak dále, spatřovali jakýsi ústupek, někdo možná zradu, padala i velmi silná slova a představitelé tehdejší ruské vlády den co den museli psát roztodivné komentáře do novin a tehdy to bylo hlavní médium a znovu a znovu vysvětlovat, proč k tomu kroku jste sáhli, proč nemohli jednat jinak a pokud by jednali jinak, takže by důsledky pro Rusko byly ještě mnohem, mnohem bolestnější. Byla to velmi, velmi složitá křižovatka. Trockij se předvedl znovu, jako už několikrát předtím a potom i, a několikrát i potom, jako člověk z divočelé fráze, která Rusku přináší škody a nikoli prospěch. Jenom dodám, že Rusko brest-litevským mírem přišlo o 1/3 evropského území, na které žilo 23 milionů lidí v tehdejší době a v podstatě, jak vystýkají někteří sluníčkáři Rusku, že společně s Němci napadli Polsko za druhé světové války, tak oni se zastavili přesně v intencích hranic z doby před brest-litevským mírem. Oni nešli ani o kilometr dále, to jenom, aby jestli mohu, Vladimíre, drobnou korekci, oni šli k takzvané Kersonově linii. Kersonová linie, no ano. Ano, a ta Kersonová linie
byla stanovena až Versajským mírem a ona byla pro Rusko, to nezlobře, že tě trošku koriguji, ona byla pro Rusko docela znatelně příznivější, než byla hranice samotného Brest-Litevského míru, ale to je detail, který byla, ano, to, ta byla taky, ale později, že jo? Ano. Než to byla... Stanovená až v roce 18-19, až prostě při versajských jednáních. Ano. A jenom mimochodem, zase, abychom byli spravedliví, tak v době, kdy se vrhlo celkem 14 států na mladý ruský stát, tedy už to bylo sovětský stát, tak Lev Davidovič Bronštejn, neboli Trocký, byl ten, který vybudoval v podstatě základy rudé armády, která nakonec tu opravdu krvavou, nelítnostnou občanskou válku se všemi těmi agresory, bělogvardějci a dalšími Angličani, Francouzi, Japonci tam bojovali, tak ta nakonec tu válku vyhrála. Je to tak? Je to tak, nebyl jediný a nemá cenu upírat zásluhy v tomto směru, on byl schopný i organizátor a v této fázi se hrál i výrazně pozitivní roli. Já když dovolíš, ještě dodám jinou věc, to se týká československých legií na ruském území a celé té anabáze. Tomáš Garrigue Masaryk byl shodou okolností v Rusku právě v době, kdy k tomu revolučnímu zvratu došlo. On byl natolik moudrým politikem, že on razil teorii nevměšování do ruské, nebo koncepci nevměšování do ruské revoluce. Bylo velmi moudré. Jiní státníci se vměšovali velmi vehementně, on říkal ruce pryč od toho. To, že potom na té sibirské magistrále došlo ke konfliktům, které nakonec obě strany dostaly i do sváru a do bojů a tak dále, to nebyl záměr Masaryka. K tomu došlo prostě souhru určitých okolností, které se vymkly kontrole. A podobně je pozorodné, jak popisuje ruskou revoluci Edvard Beneš. Vřele bych doporučoval všem jeho knihu Demokracie dnes a zítra. On ji vydal poprvé v Británii v roce 1942, kdy ještě nemohl tušit, jak válka dopadne. A těžko ho podezírá z nějakého chytračení a podbízení se komukoli. A on tam, krom toho, jak popisuje Mnichov a tohle všechno a budoucí Československou republiku, která musí být úplně jiná než ta předmnichovská, to proti němu i taková dnešní sociální demokracie, velký pravičák, proti tomu, jakou koncepci budoucího Československa razil Edvard Beneš, už v roce 39-40, kdy přednášel zahraničí a tak dále. Tak Beneš tam popisuje velice plasticky vliv ruské revoluce na Evropu. A nebudu tady zdržovat s tím, mohl bych z toho citovat dlouhé pasáže. To je skutečně pozoruhodné a kdyby to dneska někdo přečetl v televizi nebo v rozhlase, tak se celá ta koncepce rusofobního idiotismu zboří jako domeček z karet. Právě, nebo mimo jiné proto, že to je text z pera Edvarda Beneše, tedy člověka, který prokazatelně žádným komunistou nebyl. Tak oni mu hodně, ale vyčítají. Teďka je Edvard Beneš na paškálu, dokonce jsem slyšel, že mu vyčítají, že neměl ustoupit mnichovskému diktátu, že měl trvat na té mobilizaci, že jsme se měli bránit a tak dále. Přičemž já jsem se bavil opravdu s vojenskými odborníky, máme tady několik, a ti mi tvrdili, že ta obrana skutečně neměla smysl, protože jsme byli obklíčeni ze všech stran, ze severu Polsko, ze západu Německo, z jihu to bylo Rakousko, to už bylo po Anšlusu, z východu to bylo fašistické Slovensko. Takže Beneš udělal všechno pro to, aby zachránil genocidu českého národa a já si myslím, že ti, kdo dneska tvrdí, že jsme se měli bránit, tak by se velice divili, kdyby jsme dopadli jako Poláci, kteří nakonec měli, co se týče percentuálního, tak měli nejvíc obětí vůbec z druhé světové válce na světě. Protože tam Němci by byli doslova asi 17,8% veškerého obyvatelstva. Nepočítám na miliony, ale percentuálně. Přičemž Sovětský svaz, to byl na druhém místě se 14,3%. Samozřejmě ta čísla fiskální byla jiná, ale toto by čekalo Českou republiku, kdybychom se bránili. Myslíš, že to tak, by to tak nebylo? Tak já myslím, že ti vojenští experti vědí, co říkají. Je pravda, že ve dnech Mnichova samozřejmě za
Edvardem Benešem přicházeli různí politici, vojáci, vojáci ho mnozí vyzývali k tomu, aby dal povel k boji, abych tak řekl. Je pravda, že i Klement Gottwald za ním přišel a v parlamentu vystoupil s tím, že se máme bránit. Taková byla společenská nálada a těžko vyčítat politikům i vojákům, že si neuvažovali jinak. Ale Beneš sám ve svých memoárech zvaných Mnichovské dny opisuje velice barvitě důvody, proč nakonec se rozhodl tak, jak se rozhodl. A klíčovým argumentem je něco, co je též velmi nepříjemné pro dnešní falzifikátory dějin. On říká, že když na něj vyvinuli Londýn, Paříž a dokonce Washington a celý zadní dvorek Washingtonu v Latinské Americe velký nátlak, že musí ustoupit nátlaku Německa, že jinak bude považován za agresora on, respektive Československo. A když jedinou nabídkou na pomoc byla ta z Moskvy a velvyslanec Alexandrovský ho ujišťoval, že jsou připraveni, ale samozřejmě říkal, v jedné chvíli dokonce říkal, že přijdou pomoci dokonce nehledě na onu podmínku zakotvenou v Československo-sovětské spojenecké smlouvě, která říkala, že Sovětský svaz může takto postupovat jedině v souladu s Francií. A Francie, jak víme, v Mnichově se hrála přesně opačnou roli. Tak Beneš píše, že klíčovým jazyčkem na váhám bylo to, že si uvědomil, že pokud bychom se dali do boje s hitlerovským fašismem a naším jediným spojencem by byl Sovětský svaz, který by asi musel silou překročit polské území, kde mu vyhrožovali, že vpadnou polské jednotky do boku po postupující sovětské armády a podobně, tak si uvědomil, že šance na širší protihitlerovskou koalici by byla mizivá, neli nulová. A že by se mohlo stát, že tak, jak se zachoval Londýn, Paříž a fakticky Washington v Mnichově, tak by se chovali i nadále. To znamená, že by v podstatě nechali nás pouze tuto dvojici, tento tandem, a při dalším hrocení politické a vojenské situace v Evropě by tak či onak kryli záda nacistickému Německu, pokud by rovnou nevstoupili do nějakého holportu s ním. Jsou známy i plány na britskou akci kolem Baku, že a jinde, to nebudu rozvádět do detaily. Tam byly i indicie svědčící o tom, že takové plány v Londýně a v Paříži prostě jsou. A já si myslím, že Beneš v tomto směru říká velice důležitou pravdu. Byť někdo namítá, že samozřejmě je to taková jakási zpětná racionalizace jeho vlastních kroků v situaci, kdy on byl vystaven neobyčejně brutálnímu nátlaku zemí, do níž on vložil, abych tak řekl, důvěru, že nás vždycky budou bránit. Pro něj to byl psychologicky neuvěřitelně šokující moment a on neskrývá v těch svých memoárech, jaká muka zažíval v těch dnech a hodinách, kdy se to na něj takto sypalo. Ale ten argument hlavní zní takto a já si myslím, že je dobré ho znát. A ještě jedna věc, ještě bych popovedl, když jsem to hrabal v těch archiválích, tak jsem zjistil, že v době Mnichovské smlouvy a poté, když už bylo naprosto jasné, že nás Hitler, že ho se s tím nějak netajil, že nás schrámsne celý, tak jediná Francie udělala 20% mobilizaci a Sovětský svaz, který nám tím Alexejovským, nebo jak se jmenoval, Alexandrovský, tak slibovala eventuální pomoc, tak vůbec neudělala mobilizaci. Sovětský svaz neudělal mobilizaci. Jo, to jsem se tam taky dočetl. Nehledě na to, že to je přesně tak, Pilsudského vláda, nebo Beková, přesněji řečeno, prohlásila, že nepustí sovětskou armádu eventuálně, kdyby chtěla k nám vyrazit přes svoje území a že by válčila. Takže to dopadlo to tak, jak to dopadlo a já si myslím, že prezident Beneš byl velice moudrý státník a zachránil mnoha a mnoha lidem život. A víš, co mě nejvíc štve? Že pak tady máme takovou političku, bývalou ministryni, paní Válková se jmenuje, která mimo jiné má jedno bydliště někde v Chebu nebo kde a druhé má v Passau. A ona řekla, no ono se těm Čechům za té okupace žilo celkem dobře, ono jim nic nescházelo, no museli si trochu jako ušetřit, usáhnout tu pasky, ale nic jim nescházelo. Ona asi ta paní neví, že během 6 let
zahynulo násilnou smrtí 360 tisíc českých a moravských a slezských obyvatel, nepočítám Slováky, a následně na následky věznění různých koncentráků tak dál, do roka po osvobození dalších 23 tisíc lidí. Takže celkem na následky války nebo okupace 380 tisíc lidí. A to pro ní, paní válkou, nic není. Co na to řekneš na tohleto, Pepo? Já jsem byl dost šokován, když to paní profesorka tohle řekla, protože já se přiznám, že se s ní trošku znám a když jsme se třeba utkali v televizi a podobně, tak mně přišlo, že tohle musel být nějaký opravdu nepodařený úlet, protože já osobně ji neřadím mezi ty typické kolaboranty přepisující dějiny a plývající do tváře obětem nacismu a vynášející do nebes ty, kdo ty zločiny páchali proti nám a tak dále. Já jsem to nikde u ní nezaznamenal. A tak mě to jako mrzí, že si takhle pošpatnila renomé výrokem, který nějak asi ujela pusa. Protože já si nakolik neznám ji nějak super důvěrně, ale přišli jsme spolu párkrát do styku a působila na mě dojmem člověka, který není z této sorty. Mám dojem, že ji prostě ujela pusa a že možná i to i mrzí. Tak já bych nevěřil, nechtěl věřit, že, nebo takhle nechce se mi věřit, že by ujela pusa. Musíme si uvědomit jednu věc, že dokud byla členka vlády, dokud byla ve sněmovně, tak měla zajištěný příjem, ale potom, když vypadla, tak ona dostala najednou, byla sama, bezprizorní a zvyklá na velký příjem a najednou dostala nabídku jít jako předsedkyně nějaké rady vlády, co se týče nějaké, já nevím, jak se to jmenuje, těch úřadů, což je docela slušně placený ze státního rozpočtu. A ono se staré české přísloví říká, koho chleba již toho píseň zpívej. A ty staří Čechové byli opravdu moudří, protože ta paní Jilková ten chleba jí něčí a tak tu něčí píseň taky zpívá. Možná jsem naivní, Vladimíre. Nevím, neumím v tomhle tom se rozsoudit a nechci s tebou, máš pravdu. Já jsem nabil určitého osobního dojmu a ty víš, že umím být velmi kritický ke spoustě darebáků, kteří jimi se to hemží na naší politické scéně, ale v případě paní Heleny Válkové jsem nabil dojmu, že to je nějaký spíše úlet. A jestli jsem naivní, tak se omlouvám. Já tomu nemůžu věřit, protože já to mám v rodině ty oběti, takže já se v tom, ale pojďme na další významné výstřito. Vy jste měli s Janem Schneiderem, bylo to zajímavě udělané v tramvaji, takovou debatu a já bych na to hrát navázal. Jak ty by si hodnotil ten 30 let po té změně režimu, protože nemá smysl to nazývat revolucí, protože to žádná revoluce nebyla. Tam, kdyby ti lidi nevyšli do ulic, tak by se to stalo stejně. Ale tak, jako se to stalo stejně ve všech státech socialistického bloku tehdy, se říkalo. Tak mě by zajímal názor Josefa Skály, co nám 89. listopad dal jako národu a lidem a co nám vzal. Tak já si vypůjčím bonmot, který není z mé hlavy a je velmi hutný a koncentrovaný a po mém soudu šťavnatý a výstižný. A ten říká, nespomenu, kdo to už, ale někdo v posledních dnech to napsal, jestli to nebyl Petr Hampl, nevím, nechci teď spekulovat. Ten výrok říká následující. Vítězem není nebo nebyla pravda a láska. Vyhráli to prachy, které nesmrdí. To je velmi, velmi výstižný soudu bonmot a dnes už všichni víme, že opravdu vyhrála loupež tisíciletí, že jsme byli vyvlastněni na kost a že se tu někdo zmocnil národního majetku v gigantické hodnotě a ve finále nám ještě zůstal státní dluh, který vznikl právě onou podvodnickou privatizací. Byl takový ekonom nedávno, je to asi rok, nebo zemřel, František Nevařil, špičkový národohospodář, už mu bylo přes 90. A ten jednou spočítal škodu, kterou nám tohle všechno přineslo a vyšlo mu, že kdyby všechno to, co šlo do frcu po listopadu 89, prodával
seriózní státník, seriózní firma, to je jedno prostě, někdo seriózní, tak by na každého občana naší země, včetně poslední vdovy někde na Šumavě i čerstvě narozeného nemluvněte, vyšlo několik milionů tehdejších korun. To je jako kdyby to dneska bylo, já nevím, 15 milionů, minimálně 20. To se nestalo, stal se pravý opak, bylo to zašantročeno a tak dále. A já myslím, že celý ten listopad byl samozřejmě v žargonu amerických zvláštních služeb. Byl to seriál Dirty Tricks, špinavých triků, a False Flag Operations, tedy operací pod falešnou vlajkou. Takhle to bylo, nemá cenu si nalhávat cokoliv jiného. Bylo to předání moci zaranžované mezi supervelmocemi. Malta se blížila, která měla svět vyvést prostě z jaltského systému do úplně nového. Gorbačov spěchal. Není náhodou, že na národní třídě toho mrtvého studenta dělal prostě policejní figurant, kterému dokonce koupili letenku dopředu a koupili mu ji do Moskvy a tak dále a tak dále. To bylo velmi dlouhé povídání. A tady musíme, já myslím, že musíme velmi přísně rozlišovat. Za prvé, lidé říkají, že to tak nemuselo dopadnout, takže se to zvrtlo a že to je samozřejmě nesmysl. Já s tím nesouhlasím. To, jak to dopadlo, bylo cílem. To není žádné nahodilé selhání a souhra okolností. To přesně bylo cílem. Rozkrást nás, zatáhnout nás do koloniálního područí a tak dále. A pak je to ještě jedno hledisko a to bych chtěl zdůraznit velice, velice zřetelně. Já se sotva mohu zlobit na lidi, kteří vyběhli do ulic a zvonili klíči v domnění, že teď nastane nějaký ráj na zemi. Viděli, že toho Gorbače, že toho Havla chce jak Bush, tak Gorbačov, tak to byla první, bylo zřejmé a to muselo nutně na normální občana zapůsobit, že když to chtějí obě supervelmoci, no tak asi to tak nějak má být. Za druhé, vzpomeň si, ten Havel ještě předtím, než byl zvolen prezidentem, tak pronášel naprosto křivé přísahy. On třeba říkal, někde jsem znovu přehrál ten záznam, nějakého 18. nebo kterého prosince, se jako představoval takovým půlhodinovým či hodinovým expoze televizním divákům a tam říkal, že to, že on je proti socialismu, je komunistická pomluva. Nejenom, že nezaměstnanost nebude, ale dokonce to, že on je proti socialismu, si prý vymysleli komunisti. Že to ten není pravda. No, můžu já se zlobit na člověka, který cinkal klíči, když viděl tu masovou dezerci lidí, kteří byli jenom u komunistů a nikoli komunisty. Teď rychle přebíhali někam a honili kariéru prostě novou. Můžu já se zlobit na ty lidi, když lidé, celoživotní práskači, najednou ti největší práskači, najednou lezli na balkony a na tribuny a pronášeli ty nejzběsilejší útoky proti takzvanému totáči a komunistické diktatuře a totalitě a já nevím co všechno. A to lidé nemohli tušit samozřejmě, o většině z nich to nevěděli. A oni potom ještě, jakmile to vyhráli, no tak vyrabovali sejfy, kde ta dokumentace o nich byla. A dokonce do těch sejfů začali vkládat falešné dokumenty o lidech, kteří tou cestou jako oni prostě nešli. To je těžkotonážní podvod nejhoršího prostě zrna. No, ztráta je to děsivá. Já vždycky říkám, někdo říká, že to bylo jako nevyhnutelné a že už byl nejvyšší čas a podobně. No tam je přeci ještě jeden faktor. Už třetí generace lidí u nás žila v podmínkách, kdy existenční stres, skutečný existenční stres, hrozba, jim zněla jako něco z jiného světa. Prostě tady samozřejmě byla spousta dílčích nedostatků, nikdo to nebude popírat. Řada věcí vyžadovala modernizaci. Moje generace se připravovala na to, že to provedeme. Ale že by někdo trpěl existenčním stresem v pravém slova smyslu, že by mu hrozilo, že skončí pod mostem, že nebude mít co jíst, že sociální patologie ve velkém, ale nic takového tady nebylo, žádná žebrota, bezdomovci. Exekuce, 5 milionů exekucí dneska. A hlavně ta děsivá nespravedlnost, jo. Tehdy se mohl někdo rozčilovat, že ano, byli pinglové taxikáři v mototechně podpultový zboží, nás to štvalo a bylo velkou slabinou tehdejší doby, že se s tím nedokázala vypořádat, pač to štvalo lidi velice, ale že by někdo trpěl existenčním stresem,
Jako to byl naprosto neznámý pojem. A lidem se poměrně snadno, zejména když jim Havel říkal, že teda on není ani proti socialismu, a že nebude nezaměstnanost a tak dále, tak se jim zdalo neuvěřitelné, že by se tohle mohlo nějak vrátit. A já jsem tehdy, vášli se možná i na moje pocity, tehdy člověk jako já pociťoval neuvěřitelnou bezmoc. Bezmoc, protože z několika důvodů, zaprvé víc s tímto argumentem mezi lidi si mohl, já jsem to dělal, ale viděl si, jak narážíš na psychologickou bariéru, že tě mají za blázna, že jsi nějaký černo, jako že vidíš věci černě a pesimista, a já nevím, a že snad to děláš kvůli nějaký svý osobní kariéře nebo kvůli čemu. Bylo to velmi, velmi obtížné. A ti lidé prostě šlapali masově na hrábě a netušili to. A přišli na to ve chvíli, když bylo pozdě, když byli okradeni a tak dále. No, bilanc, teď je zajímavá ta epizoda s tím průzkumem veřejného mínění. Asi posluchači vědí, který mám na mysli. Pokud se nemýlím, tak si ho nechala udělat Česká televize, tedy nejdražší a výteční středisko v českých dějinách. A ten průzkum ukázal, že lidé nad 40 let považují socialismu za lepší dobu než posledních 30 let. A já si kladu otázku, jak by dopadl podobný průzkum veřejného mínění v roce 1978, tedy 30 let od února 1948, kdyby lidem položili otázku, jestli se chtějí vracet jako do první republiky. Hmm. Tak jsem si naprosto jist, že by, co 38, tam nějaké, možná 3, 2, 3, 4, nebo kolik procent by to, lidi by tu odpověď dalo. A konec konců i v roce 90, když jsem přijela jedna docela prominentní agentura pro výzkum veřejného mínění, tak její průzkum ukázal, že kapitalismus chtějí pouhá 3% lidí. A to byl už rok 1990. Čili byl to obrovský podvod na našich lidech. Samozřejmě život se nemohl zastavit. Jsou věci, které se vyvinuly. Je to taky 30 let. Kdyby někdo měl srovnat život v roce 48 a v roce 78, tak ten skok v životní úrovni a celkových podmínkách byl nepoměrně větší než mezi listopadem 89 a dneškem. Ano, máme víc povedených hospod, pravda, mnohé jsou si nedostupné pro normální lidi. Máme hezčí fasády, je tady víc nějakých aut a tak dále. A každá z těch novinek má i svůj rub. Vezmi si třeba ta auta, no tak k čemu je dneska mít dobré auto v Praze, když se strkáš hodinu, 3 kilometry a tak dále, zničené životní prostředí. A jsou tu jevy, o kterých lidé prostě, jak si příčinou souvislost, nebo novináři a další nechtějí připustit. Uvedu ten nejdrastičtější. Vyslovená epidemie rakoviny. A ta podle mého soudu má, a nikdo to nepopírá, 3 příčiny. Především. První je onen existenční stres, který, že rakovina je do značné míry psychosomatickou chorobou, každý to ví. Druhý je zoufalý úpadek potravin pro normální lidi. Já neříkám těch, co nevědí, co s penězma, ty si můžou koupit ledaco, stojí v rovníkové Africe, jako jsou takové obchody. To není měřítkem nějakého velkého pokroku. No a třetím faktorem je životní prostředí. Praha sice třeba v podstatě už není průmyslové město, jako bývala. A je pravda, že tehdy, když jsme vyráběli dvakrát tolik lokomotiv než Siemens jenom ve Vysočanech a spoustu jiných věcí, tak pochopitelně z těch komínů se kouřilo, ano. Ale dneska automobilismus přepjatý a řada dalších věcí způsobují, že životní prostředí není o nic lepší. Že ten dopad na zdraví lidí je drastický a možná v něčem ještě drastičtější. Vezmi si epidemii duševních poruch a chorob. Podle některých statistik minimálně 600 tisíc lidí. Tak či onak má vážné psychické problémy. Často je na psychofarmakách a podobně. To je obrovské číslo. A to číslo narůstá. A tak dále, a tak dále. Ještě bych doplnil, Pepo, že jsi zapomněl na jeden důvod. Ano. A kvůli tomu, když se tady bavíme, tak nás sluníčkáři obviní z konspirací v jiných teorií, ale to takzvané kropení, to znamená ty chemtrails. Všimni si, že koncem října nelítali a nebylo tolik nemocných. Pak začali lítat jak vzteklí.
tady bylo úplně rastrovaný a člověk praskají ordinace s těmi respiračními chorobami ve švech. Tak já jsem přesvědčen, a už to říkají i někteří lékaři, že to má nějaký vliv. Ale ještě jeden, když si tam řekl ten bon mot. A já bych taky, jestli můžu říct, jeden bon mot, který se mi strašně líbil. My jsme za minulého režimu tolik nadávali na nedostatek banánů, až se z nás teď stala banánová republika. No, to je hezký bon mot. A je to tak. Je to tak. A to je jeden z nejhorších dopadů vůbec. My jsme byli suverénní hráč na světových trzích. Byli jsme už průmyslové srdce monarchie. Ano. U nás víc vyspělo průmyslu než v Dolních nebo Horních Rakousích. Byli jsme ekonomicky vzato nezávislejší, než jsme dnes. Je to strašlivé srovnání, ale je to tak. Měli jsme tehdy svoje banky, které podporovaly českou ekonomiku, český průmysl, byť pod rakouskou nadvládou. To všechno samozřejmě bylo ještě mnohem víc za Předmíchovské republiky, za prvních 20 let státní samostatnosti obnovené. A dneska nemáme jedinou pořádnou banku. Dneska i ty banky jsou filtrem. To ti řekne každý, kdo podniká. Když má projekt nějaký zajímavý, no tak jde do banky na českém území a banky na českém území jsou filiálky zahraničních bank. A musí si dávat pozor, když třeba má projekt, kde existuje konkurent v Německu, tak nesmí za živýho boha do filiálky německé banky, protože tam okamžitě mu zatrhnou jakékoliv financování, protože by lezl do zelí někomu, kdo v Německu v podobném oboru podniká. Ale hlavně vlastnická struktura, víme, jaká je, věcná struktura ekonomiky strašlivě zdegenerovala. Zatím nechci urazit ty schopné podnikatele, kteří také mezi námi jsou a někteří navzdory všem těmto nástrahám a problémům dosahují pozoruhodných výsledků. Klobouk až k zemi před nimi. Ale bohužel nejsou to nejtypičtější. Celkový výkon ekonomiky v českých privátních rukou stagnuje od poloviny 90. let. To je jedno velké tajemství, obsažené v analýze, kterou si nechala zpracovat vláda v polovině tohoto desetiletí, myslím, že byla zveřejněna, že byla dokončena v roce 2016, pokud mě paměť nešálí, a tam se tato fakta prostě uvádějí. Když obavně se už, Vladimíre, pamatujeme, co všechno se v této zemi vyrábělo. Byli jsme jednou ze 6 zemí celého světa produkující jaderné reaktory, jaderné elektrárny. Patřili jsme do extraligy ve spoustě investičních celků. V řadě kolejových vozidel, tramvají jsme byli jednička, v trolejbusech také. Lokomotiv jsme jenom ve Vysočinech vyráběli dvakrát tolik než celý Siemens. Vyráběli jsme nákladní vozy do nejtěžšího klimatu a nejtěžších terénů. Tatrovka jich produkovala 15 000 ročně, dneska dělá asi 1000 nebo 1500. Byli jsme velmocí v traktorech, mnohem levnější než každý John Deere a tak dále. Tryskové stavy vznikly u nás a byli jsme jedním ze špičkových hráčů na trhu této moderní textilní technologie. V poligrafické technologii jsme byli špičkou. Byli jsme v chemickém průmyslu velmi daleko. Byli jsme potravinově zcela soběstační s výjimkou plodin, které jsou závislé na tropickém či subtropickém pásmu. Naše potravinová soběstačnost dosahovala 120%, takže jsme velké vyváželi. To všechno, co naši zemědělci vypěstovali, se zpracovávalo z velké části, téměř úplně v našem agroprůmyslovém komplexu, takže přidaná hodnota zůstávala tady a byla záruka, že ty potraviny jsou testovány podle jaksi nejpřísnějších zdravotnických a hygienických měřítek, což dávno neplatí. A nepřipadalo v úvahu, že bychom byli i kolonií, že by i kolonií se stalo naše životní prostředí. A to bych chtěl zdůraznit, to je moment, který mnoho lidí nedocenuje a musíme asi kolem něj jaksi vyvinout mnohem větší publicistickou a informační iniciativu. Když si vezmeš trojúhelník, český les programově likvidovaný kůrovcem a dalšími škůdci. Když si vezmeš českou zemědělskou půdu, z jedné strany neustále zmenšovanou všelijakými logistickými hangáry a jinými pitomostmi, často na velmi úrodné půdě, kde zahraniční kapitál si zlevňuje
svoje skladovací a logistické a přepravní a tak dále služby a šetří si svoji zemědělskou půdu na náš úkor. Když si vezme, že stále víc toho zbytku zemědělské půdy je využíváno k naprosto nesmyslné produkci tzv. Obnovitelných zdrojů energie místo výroby potravin, když si uvědomí, že ty potraviny, my jsme se stali z velké části dodavatelem zemědělské prvovýroby, tedy mléka, živého skotu, živých prasat, odvážených kamsi do Německa, s minimální přidanou hodnotou pro nás a produkce hotových výrobků tam a dovážených sem, kde velký zisk dělá jak ten zpracovatel zahraničí, tak samozřejmě ten obchodní řetězec, který to u nás maloobchodně realizuje. A tak dále. To je a do toho voda. Tak tento trojúhelník se stává bermudským trojúhelníkem českého životního prostředí a já nevím už, koho ještě oslovit, abychom zabušili na vrata vlády a parlamentu a dalších institucí, které z ústavy a ze zákonu za to odpovídají, a abychom nepřipustili, že naše přírodní zdroje a přírodní prostředí bude vyrabováno ještě mnohem víc a pak následkem toho bude i deficit vody. To je něco tak jaksi varovného, alarmujícího, že s tím něco musíme udělat. A já vím, Vladimíre, že ty jsi měl gentlemany z oboru jaksi lesního hospodářství. Myslím, že u tebe byl inženýr Simon a další. A to je moc dobře, tuhle osvětu je třeba mezi lidmi dělat, protože lidem to jako unikal. Ta televize jim znovu a znovu kuká takový nesmysl, že vlastně to usychání a ta likvidace jehličnatého lesa, že to je jako vis major, že prostě je sucho a že se s tím nedá nic dělat a tak dále. To je totální nesmysl. Sousední Bavorsko je taky sucho, já jsem ten poslední, kdo by se klanil před Bavorskem, ale tam se s kůrovcem bojuje. Tam se bojuje způsobem, jakým se u nás bojovalo do konce 80. let. A dokonce tam mobilizovaná armáda. Do toho boje. U nás absolutně ne. U nás, a ti ekoteroristé, kteří to tady zavedli, tak dneska už je veřejným tajemstvím, zavedli to na Šumavě a pak to šířili dál, to takzvané bezzásahové hospodářství, tak teď je veřejným tajemstvím, že prvních 30 z nich bylo vyškoleno jaksi západně od Aše, nikoli v češtině, a byli sem dovezeni, vyvezeni zpátky a začali ty vyvíjet svoji nátlakovou činnost pod neziskovou monstrancí, že pečují naši přírodu a ve skutečnosti vedou ruku těm, kdo jí plundrují. Takže to jsem se rozpovídal moc, asi až příliš moc, omlouvám se. Já bych ale chtěl koloniální postavení je, ještě. To je děsivé. A ten handicap pod tlakem těch dvou krizí, respektive jedné krize, která se blíží a ono je čtvrté průmyslové revoluce, se hrozí znásobit. Vezmi si, že u nás automobilový průmysl a jeho subdodavatelé jsou kostrou celého českého průmyslu dnes, na rozdíl v minulosti. My nemáme diversifikováno, jako jsme to měli. A jestliže v Německu už od prosince ledna budou ve velkém zavádět v automobilkách Kurzarbeit, praktikovaný, jak jsem vyrozuměl, takže třeba jeden týden bude člověk chodit do práce a druhý týden ne, a budou se nějak střídat a budou brát nějaký výraznější zlomek svojí normální mzdy a budou rádi, že ji budou dostávat, tak jsem si naprosto jist, že v České republice to nebude lepší. To asi bude horší, protože když je krize, no tak je košile blížší než kabát a nejsme to my, kdo může určovat podmínky Německu, ale je to přesně naopak. Takže to jsou signály, nad nimi je třeba přemýšlet a nějak si vynutit od exekutivy a legislativy, aby se přestala zabývat ptákovinami a postavila se čelem k takto vážným hrozbám. Já musím dodat, že já jsem před listopadem nemiloval ten tehdejší režim, neměl jsem důvod. Nicméně se snažím být a snažil jsem se vždycky být maximálně objektivní. Já vím, že pan profesor Makovec říkal, že objektivního není nic, že to je vždycky jenom subjektivní objektivum. Jo? Protože záleží na pohled člověka, který na to straně kouká. Ale já jsem našel takovou statistiku, kde se hovořilo o tom, jak byly státy, menší státy do 20 milionů obyvatel, jak byly úspěšné v té technice a té ekonomice a hlavně v tom průmyslu.
A já jsem tam úplně s hrůzou si přečetl, že Československo z 15 milionů obyvatel bylo na prvním místě, co se týče maximální šíře sortimentu vyráběného na špičkové úrovni. Protože my jsme vyráběli od lodních motorů přes trysková letadla až po kosmický program, jak jsi to říkal. Já jsem tu statistiku někde našel úplně náhodou a my jsme na to byli takhle dobře. A za prvé, za druhé, Pepo, ty to víš určitě víc než líp než já. V roce 90, respektive v 89. roce jsme měli saldo republiky pozitivní. Měli jsme zkrátka víc pohledávek než dluhů. Jo, tam... A je ještě... to tak, je to tak. My jsme měli aktivní saldo, velmi aktivní saldo. Například z tehdy ze Sovětského svazu jsme nedokázali vymoci dluh, i když nám nabízeli, že nám těch 34 miliard dají ve formě náhradních dílů na MiG 29 anebo nové letadla. Ne, my jsme to za 12 miliard prodali americké firmě, která ten zbytek si od těch Rusů vydobila, jo? Takže takhle my jsme hospodařili. A podívej, dneska za 30 let máme 2 biliony, téměř 2 biliony dluhů. A co se postavilo? Já říkám znova, nemám, nebo já jsem nemohl, nebyl obdivovatel minulého režimu, naopak. Já jsem se proti němu vymezoval, bojoval jsem proti tomu, protože ten režim se ke mně nechoval dobře. Jenom protože jsem říkal stejnou pravdu, jako říkám teď. Jo? A přesto musím uznat dvě věci. Za prvé, za minulého režimu, máš pravdu, tady byl sociální jistoty, nebyl tady stres, nic takového. Vesnice a města omšelá, vošklivá, odrbaná. Dneska ty vesnice a města jsou utěšené, jsou krásné, opravené, opravdu utěšené. Je to radost se některýma vesnicema teď projíždět, protože jsou opravdu nádherné. Ale co ty lidi tam uvnitř? Já jsem si nedávno přečet takovou informaci, že se do statistik nesmí už uvádět od roku 2015 počet sebevražd. A když jsem se o tom skáněl, tak jsem se ten počet opravdu nedověděl. Možná, že to někde je napsané, já o tom nevím. Tak to jsou ty rozdíly. Souhlasím, Vladimíre, vůbec se statistikou je velká kulišárna. Nalistuj si kteroukoliv statistickou ročenku, které vycházejí v posledních letech, a srovnej si s ročenkami, které vycházely do konce 80. let. Pro ty dnešní ekonomické dějiny, nebo jak to nazvat, ekonomický obraz, pravda o ekonomice naší, začínají z pravidla někdy rokem 94-3. Proč? Zaprvé, v té době, jak si vzpomínáš, po devalvaci koruny na vexlácký kurz, a řadě dalších věcí, včetně těch neuvěřitelných idiotismů, jako když Vladimír Dlouhý běhal na televizní kameru, před televizní kamerou, honosil se tím, že zařídil, že budeme mít konečně ceny ropy a plynu z tehdejšího Ruska, předtím ještě Sovětského svazu, když dožíval, za dolarové světové ceny, jako kdyby to byl obrovský úspěch. Ty ceny byly dvakrát až třikrát vyšší, než měli do té doby. Tak. To je vrchol idiotismu už opravdu. Já nechápu, jak tento člověk ještě někde vůbec může figurovat. A mít nějaké nároky, že by chtěl být prezident. No, ale prostě tam je přetržena ta nit záměrně. Ona je zaprvé přetržena k tomu, co bylo do 80. let. A dokonce ten základ je stanoven co nejnižší, kdy ten propad, on byl asi o 20% ekonomického výkonu po listopadu 89. Takže když si srovnáš potom některé, jo, a ještě v těch dnešních statistikách budeš marně hledat dokonce takové věci, já jsem je tam nenašel, jako jaká je spotřeba určitých, řekněme, potravin a jiných základních potřeb na hlavu. To jsme my vždycky vykazovali. Hmm. Já si vzpomínám, že třeba v našich statistických ročenkách, a nikdo to nikdy nespochybnil, se uvádělo, že předválečná spotřeba masa na hlavu oscilovala někde mezi 34 a 37 kilogramy.
Koncem 80. let to bylo, tuším, že 98 kg, třikrát tolik, téměř. Víš, kolik to je dneska? Dneska je to 79 kg. Ano, jdeme dolů. Asi o jedna rok. A pozor, a to ti připitomnělí novináři z nejmladší generace, kteří vůbec neznají historicky nějaký kontext, tak bezelstně vydávali za gigantický úspěch, jakože nějaký rekord českých dějin, mít 30 let po převratu spotřebu masa na hlavu o více než 20 kg nižší. Tak to kdyby se mi stalo, tak chodím kanalizací prostě. Jo. No, to je prostě děs. A takhle je to se spoustou další věcí. Ta statistika záměrně kličkuje a neuvádí srovnání srovnatelných dat. Vezmi si už u té statistiky jedno číslo, které patří vůbec k nejtajnější. Víš, kdy se Česká republika doškrábala k hrubému domácímu produktu, který měla koncem 80. let? Já mám dojem, že jsme se tam ještě nedoškrábali. Tak formálně vzato se doškrábala někdy v letech 2002-2003. To znamená asi po 15 letech. To je rekord debaklů v míru. Takové sešupy se odehrávaly pouze za válek velkých. My jsme 15 let pracovali na tom, abychom se dostali. A máš pravdu v tom, že 4 roky zhruba, 5 let po tom, když jsme se tam konečně doškrábali, tak nastala krize a došlo k poklesům. Takže my ty poklesy jsme vyrovnávali potom postupně další roky. Kdyby někdo udělal skutečně seriózní statistiku vývoje hrubého domácího produktu a zejména národního produktu, to znamená to, co zůstává, toho, co zůstává u nás a ne co končí v zahraničí, tak já si myslím, že celé oslavy vítězného listopadu 89 museli zbalit svoje šapito a vzdálit se někam, kde by je lidé nevím, jak si fyzicky neinzultovali. Takhle to prostě je. To je ta reálná čísla, reálná fakta vyvracejí celou tu maškarádu o 30 letech svobody a o jakýchsi úspěších. Takhle to prostě vůbec není. Já s tebou souhlasím. Naprosto s tebou souhlasím. Já říkám, taky není co slavit, protože já srovnávám se svým mládím, tak zaprvé ten život byl úplně jiný, životní cíle byly úplně jiný, než jsou dneska, ale v podstatě my jsme měli mnohem více šancí si pořídit bydlení, protože tehdejší ty úvěry na to bydlení, já jsem si tak postavil dům, tak ty byly poměrně lehce splatitelné, protože když člověk uměl pracovat, tak si vydělal nějakou tu korunu, ale nebyl jsem, že jo, nebyli jsme žádný milionář, to ne, ale žilo se spokojeně. Dneska to vidím na vnučce, ta se na 33 let zadlužila, aby si mohla koupit nedodělaný, nedoopravený rodinný domek malý. Nebyl ještě ani opravený. Na 33 let se musela zadlužit. Je to neskutečný. Neskutečný. Já jsem měl úvěr, když jsem stavil nový dům, tak jsem měl úvěr zaplacený za 11 let. Já mám jednoho kolegu stranického, to je velmi úspěšný člověk, podnikatel, manažer a tak dále. A je to jednoznačně komunista, nikam nepřeběhl. A on, když s těma hochy takovýma, co někde tak podnikají asi, a tak myslím, že hrajou fotbal nebo nějaký sport provozují, a on je jediný komunista mezi nimi, a když potom jdou na pivo nebo nějak potom se jako uvolnit, tak si ho tak dobírají, proč je komunista. A on říká, no já používám velice jednoduchých argumentačních postupů. Já třeba se zeptám, no, kde bydlíte, chlapi? A teď oni říkají, jo, ten mám tadyhle domek, to táta postavil, tadyhle ten byt, to rodiče dostali, tadyhle to družstevní, a, no, víš, jak to je, prostě. A no, takže jste zdědili, chlapci, všichni máte bydlení, který buď vy, anebo vaši rodiče získali za socialismu. Oni přitakají. A teď vám položím jinou otázku. Kdo z vás může dát svým dětem, tak jako dali rodiče vám, tak či onak, srovnatelné bydlení? Nastane ticho. Ano. Ani jeden. Ani jeden. Ani jeden. Je to tak. Ani jeden. Tak, Pepo, máme 20. hodinu. Dáme si teď, vážení přátelé, 4 hodinu přestávku. A ve 4:09
už píšete SMSky, to pokračujte, ale o 8:45 můžete volat panu Skálovi i přímý dotazy do vysílání na známé telefonní číslo 731 720 756. A jenom na závěr té první hodinky, tak jsem velice šťastný, že jsem to první hodinu zvládl a doufám, že i tu druhou hodinku zvládnu taky. Takže teď se, Pepo, dáme čtvrtodenní přestávku a ve 8:45 opět naslyšenu. Ale zůstaň připojený. Ano, budu se těšit. Tak já taky. Takže ty písničky je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak ještě jednou tě u nás tady vítám a přeju, ať se ti i druhá polovina pořadu líbí. Než dostaneme se k vám, vážení přátelé, tak já jsem ještě měl na srdci jednu otázku, kterou teď položím panu Skálovi. Já jsem vždycky měl za to, že KSČM jako levicová strana bude hájit především lidi nízkopříjmové, takový ten proletariát. Měli jste to koneč konců po celá léta ve svých sloganech a teď se najednou klaníte, aspoň vaši představitelé ve sněmovně, což jsou oligarchovi Babišovi a držíte jeho vládu u moci. Pravdou je, že při návrhu na zvyšování daňového zatížení jediní komunisté a SPD hlasovali proti. Všechny ostatní strany, včetně takzvané demoopozice, to jsou ty debilní blok, tak byly pro to zvýšení daní lidem. Ale jak vypadá restart KSČM? Pracujete na něm? Protože to, co se děje, to já osobně si domnívám, že jestli tam zůstane ještě rok předseda, který tam je, tak to je v podstatě zvonění hrany parlamentní účasti. Navíc, když jsme se dozvěděli od Martina Kollera, že předseda KSČM je plantážník, jestli pak toto se řešilo také na stranické úrovni? Tak otázek si položil několik. My jako restart, jak správně říkáš, se snažíme znovu a znovu o to, aby se diskuze o další směřování komunistické strany Čech a Moravy vedla věcně a nikoli cestou urážek, výmyslů, fám, podpásovek a tak dále. My jsme napsali vlastní variantu programu strany, teď probíhají výroční členské schůze, pak budou okresní a krajské konference před sjezdem. A naším cílem je dosáhnout, aby se lidé zamysleli především nad tím, co má být naším programem, proč tomu tak má být a co rozhodně naším programem být nemá. Taháme za kratší konec v tom směru, že pochopitelně Filipovo vedení se snaží prosazovat ten svůj program, ale si čelit v podstatě tomu, aby se seriózně diskutovalo i o našem návrhu. A popravdě řečeno existuje ještě jeden. To jsou také lidé v radikální opozici, účinnější politice strany. Mají trošku jiný názor něčem než my. My s nimi nejsme v žádném nepřátelském vztahu. A já nevím, plantáže, nevím, nemám o tom žádné nověrné doklady, že Vojtěch Filip podnikavý muž se notoricky ví, nechci to nějak dál rozmazávat. Ptáš-li se mě, jestli se to řeší na půdě KSČM, tak to se neřeší. Takové věci se neřeší. A ono těch úletů je víc. Já připomenu jeden. Začnu osobně. Když jsem stál v čele Světové studentské organizace, tak jsme také navštěvovali politické vězně. My jsme si vynutili možnost zajít za někým, kdo byl pronásledován za svoje pokrokové protiválečné demokratické smýšlení do vězení, tím dát najevo moci, která ho věznila, že jak si s tím máme problém. A někdy se konce podařilo dosáhnout propuštění těch politických vězňů. Já za posledních, já nevím kolik let,
jsem nezaznamenal jediný případ, že by třeba naši poslanci chránění imunitou něco takového vykonali, ale když jeden z našich poslanců navštívil Pakistán, říká se, že z celá podivných důvodů, nechci to hodnotit, tak navštívil ve vězení tu pašeračku heroinu, kterou tam zatkli a si odsoudili a ještě z toho udělal jako mediální kousek a jakousi zásluhu, že tam zašel. Já prostě se nestačím divit. Práce těchto lidí se nějak vychýlila kamsi úplně jinam, než by člověk očekával a bohužel nás za to trestají i voliči. Máme před sjezdem, my to zkusíme znovu na tom sjezdu neprohrát, nebude to jednoduché. A pokud by se stalo, že Komunistická strana Čech a Moravy zůstane i nadále uvězněna v tom krumíři, v kterém uvězněna je, tak se to vidím je názoru, že je třeba mít jakýsi plán B, já ho nechci tady rozpatlávat. Obávám se, že je to bohužel pravda. Tak já ti řeknu ještě jednu věc. Já mám ve zvyku říkat pravdu, tvrdou pravdu, ať je padni komu padni. Já vím o tom, že při minulém volebním sjezdu, to bylo toho 21. dubna před 2 lety, tak si prohrál o prsa jenom proto, že Vojtěch Filip a podobní roznesli na různých okresních organizacích a krajských organizacích informaci, že pokud budou volit Skálu, takže Skála chce zrušit placená tajemnická místa. A samozřejmě, a mám to od vašich členů, kteří v těchto organizacích pracovali. A právě proto, za prvé a za druhé, pokud bude zvolen předsedou KSČM Skála, tak se nadějeme spolupráce s extrémisty z SPD. To znamená, že vy všichni, kteří teď berete peníze za tajemníky, ty placené funkce, jak má KSČM, tak pokud zvolíte Skálu, tak o ty peníze, o to zaměstnání přijdete. A co budete dělat, když máte pár let do důchodu? Budete na úřad práce? To byl ten Pepo, podle, říkám, já tam nechodím, já nejsem členem, nikdy jsem nebyl, ani bych nechtěl být, ale toto jsem slyšel od docela vysoce postavených lidí vaší strany. A tak jenom říkám, do prčice práce, co to je za partaj, která namísto toho, aby chránila lidi, kteří jsou na tom nejhůř, tak se bojí člověka, který to chce opravit nebo napravit, který chce tu stranu udělat zase pro lidi, pomlouvají to a tímto nekalým způsobem si udrží tento člověk svý předsednický místo. Tak pro mě to má osobní rozměr, já se budu vyjadřovat velmi zdrženlivě, byť na to mám názor velmi kategorický. Tak o mě notoricky známo, že moje jakákoliv výplata za komunistickou činnost skončila na onom sjezdu v dubnu loňského roku. A to k tomu dni. Mně se dokonce netýkal ani zákoník práce, že bych měl třeba ještě 2 měsíce dostat výplatu a tak dále. Od té doby neberu za to ani korunu od nikoho, já žiju z vlastních, nějak se živím sám, z vlastních úspor a podobně. Mám s tím náklady, s tím objížděním republiky a podobně. A když někdo vykládá takové nesmysly, víme, kdo je vykládá, jakože jsem se třeba nechal koupit za nějaké trafiky, ano, taky tam byla zfašizované pravice, ano. čím se míní teda SPD, tak je to opravdu tragikomický šklep situace, protože ti, kdo to tvrdí, tak berou měsíčně 200 tisíc za to, co dělají, jo, pomalu. Tak to je prostě trapas. A pokud je o to, jestli kdo ohrožuje existenční postavení a perspektivy našich lidí v okresech, tak rozhodně to nejsem já, to ohrožují je ti, kdo dosahují stále horších výsledků ve volbách, čímž se významně krátí ekonomické zázemí nebo zmenšuje ekonomické finanční zázemí provozu strany. No a teď je to toto vedení strany, které prosazuje jakousi údajnou reformu toho financování okresů a lidé, kteří nejsou v důchodu starobním,
a mají vykonávat práci na těch okresech, tak oni byli v zóně pracující chudoby i dodnes, ale teď jim hrozí, že se ocitnou opravdu v ještě nepoměrně horší situaci. A ne tvojí zásluhou. Tak. A že dokonce přímý mnohý z nich budou v hrubém vyjádření výrazně pod 10 000 korun. Nevím, jak někdo může z takového příjmu žít a ještě vykonávat funkci předsedy okresního výboru strany. Čili, jestli někdo věřil té sprosté pomluvě z nějakého naivity, nebo protože neměl jiný ten informační zdroj, tak já si myslím, že teď se přesvědčí na vlastní kůži, jak je to ve skutečnosti. Tak a to tam teďka se dostáváme do dotazů našich posluchačů, tak já tomu chronologicky, jak mi přišli. Tady, vážení a milí, v našem rádiu, kdy už konečně uslyším také Joe Doležala, ptá se Josef ze středních Čech. Pane Doležale, je to velice jednoduchá odpověď, to není na našeho stále na mě, tak já mám velice jednoduchou odpověď a jasnou. Uslyšíte, pane Doležela, až tehdy, když řekne, že chce pořad mít. My jsme mu žádný pořady nezrušili. On na svém Facebooku napsal, že pořady ve svobodném rádiu ve studiu Beta ruší. Tak jakmile napíše, že by chtěl mít nějaký pořad, tak není problém. Takže pláčete na špatném hrobě. My jsme mu žádný pořad nezrušili. On ho zrušil. Ptejte se pana Doležala. Tak jdeme na další otázky. Já se omlouvám, to byla otázka na mě, Josefe. Jasný. Další otázka. Stran. Tak zdravím pana Kapala, pana Skálu. Mám dotaz na účinkování Štefánika na sibirské magistrále v roce 1918. Se ptá pan Černík. Tak máme půl hodiny do konce pořadu. A otázek hodně, tak to jen stručně, prosím. Měli bych toto rozvíjet nějak do šířky, tak to činit nebudu. Na rovinu. Štefánik byl na rozdíl od Masaryka a Beneše člověk posazený názorově, ale i svým sociálním postavením původním a tak dále, jako doprava. To si řekněme na rovinu. A ano, je pravda, že i jeho angažmá směrem k legiím a k tomu, jakou roli mají hrát, bylo doprava v lecčems od linie, kterou razili Masaryk a Beneš. Si posluchače uspokojím takto lakonickou odpovědi, tak budu rád. Tak, další dotaz od pana Černíka. Stran profesorky Válkové, bohužel si asi popletla politickou situaci s ekonomickou. Bohužel pro svět. Krizi se ekonomická úroveň znovu krizi se znovu dosáhla až za Heidrichiády. Bohužel, Černík, tak to mi to jako ne to, že si popletla, no dobře. Ale ke spotřebě, tak prý podle celních deklarací spotřeba banánů před rokem 89 a po něm je skoro stejná. Takže já bych tomu docela věřil. Pardon, teď tam něco prská, už je to lepší. Tak je to lepší. Já bych právě to, já jsem se o tom zmínil a nedotáhl jsem tu myšlenku v první části vysílání. Víte, já jsem si nedávno zalistoval ve statistické ročence za rok 88, tedy vydané v roce 89. Tam je spotřeba ovoce a zeleniny v řádu zhruba po 80 či 75 kg v jednom případě a v druhém je to 75. To jsme nijak netajili a je pravdou, že značná část toho ovoce bylo ovoce jaksi pěstované u nás, jablka, švestky, třešně, hrušky a tak dále, ale samozřejmě se dovážely i banány a ta hysterie je taková, že snad nikdy nebyly nikde banány, to je naprostý nesmysl. To si někdo plete ze situací možná v první polovině 60. let, nebo když jsme se zvedali ještě z poválečného a tak dále. Já neříkám, že jich byl přebytek, já neříkám, že všude jich bylo tolik jako dneska, to nikdo netvrdí, ale že by jako nebyly banány, to je totální nesmysl. Ale celková spotřeba těchto potravin dnes a tehdy je, ona nijak výrazně nikam nevyrostla. Kdežto, kdybychom porovnali situaci 30 let po únoru 48 se situací v druhé polovině 40. let, tak tam samozřejmě byl dramatický skok. Hmm. V tom spolučem zcela souhlasím. Tak máme tady telefonát, to bylo to vručení. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, haló?
Ajaj, ajaj, tak nějak to tady nechce slyšet. Já to zkusím, jestli to náhodou tady je to. Tak slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak slyšíme se, dobrý, já jsem vytáhnul jinou šavry. Povídejte. Dobrý večer, vážený pane Kapale. U aparátu je Pepek v Podolí. Známý tež jako skalní skálovec. Zdravím váženého pana Skálu a rodinu Svobodného rádia. Mohu mít, prosím, pěkně dotaz z historie? No jistě. Určitě. Já bych se zeptal takto. Rok 1974. Škoda Ostrov nad Ohří ukončila výrobu trolejbusů. Šuškalo se, že to bylo rozhodnutí RVHP. Potom se továrna přestavovala na úplně jiné výrobky, ale jakoby zázrakem rok 1978 Škoda Ostrov nad Ohří údajně zase z rozhodnutí RVHP obnovuje výrobu. Dostáváme velkou zakázku trolejbusů pro Kábul a rok 79 vrací se na český trh velikou dodávkou, sice stará karoserie, ale zcela nová, tedy starová výzbroj pro i české zákazníky. Chtěl bych se zeptat, co je pravdy na tom, na té legendě o RVHP a zdali RVHP byla skutečně schopná revokovat svá rozhodnutí, když se ukázala jako špatná. Děkuji velice za hezký pořad. Doufám, že pan Skala bude častějším hostem a já utíkám poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Začnu od konce. Děkuji za ty dotazy. RVHP byla schopna, jak se dneska říká, sebereflexe zcela určitě. Neříkám vždycky a do všech důsledků. Nicméně byla schopna. Já se na sebe vyzradím jeden detail ze svého života za mladá. Já jsem pracoval asi 6,5 roku na ústřední výboru komunistické strany Československa a na úseku, který zodpovídal i za spolupráci, řekl bych, v té nadstavbové sféře, to znamená mediální, vydavatelské, kulturní a tak dále, a mezi socialistickými zeměmi. A několikrát jsem se zúčastnil i porad tajemníků ústřední výboru vládnoucích komunistických a dělnických stran, které měly tyto otázky na jaksi zodpovědnosti, no kteří měli tyto otázky zodpovědnosti. A mohu vás ujistit, že způsob, jakým tehdejší supervelmoc Sovětský svaz a tedy jeho komunistická strana prosazovali svůj pohled na věc, řekněme i svoje národní priority v lečems, byl veden neuvěřitelně v rukavičkách. To se nedalo srovnávat vůbec s tím, jak dneska nám diktuje Brusel, co smíme nebo nesmíme. A pokud jde o RVHP měla spousty grémií, kde se jednalo, rozhodovalo a tak dále, i specializovaných. Tam se ta politika neustále aktualizovala a precizovala, včetně toho, že se některá dřívější rozhodnutí měnila pod ohledem na vývoj situace. A pokud je o ty trolejbusy, já si vzpomínám, že klíčovým argumentem, proč u nás na čas skončila výroba trolejbusů, bylo to, a posluchač to v podstatě nepřímo vlastně uvedl, že ta starší generace trolejbusů se hodila hlavně do míst, kde je v podstatě rovina. Oni byly poměrně těžké a ty motory nebyly tak výkonné tehdy, aby když třeba stál v kopci na křižovatce a naskočila zelená, tak aby se rozjel dostatečně rychle a nezdržoval tu dopravu za ním. A kdo si tehdy spočítal, že auta, zejména když byla nákladní, ale i osobní, která stála v koloně ve frontě za tím trolejbusem a on v podstatě zpomalil pohyb celé té řady vozidel, takže ekologický negativní dopad toho, jak ty auta tam stály a ty nákladňáky a stály tam déle a jak si smrděli s prominutím víc, jak se rozjížděli, že byl nepříznivější, než když místo trolejbusu byl nasazen autobus schopný podstatně větší akcelerace už tehdy. A sám posluchač uvádí, že ta výroba byla obnovena, ano, dostali jsme zakázky jinde a byli jsme jedničkou v trolejbusech mimochodem ve světě. Čili tak to bylo a já jsem k tomu, jak si rád dodal, i detail, který shodou okolností znám
z první ruky, a sice od tehdejšího ředitele výzkumného ústavu motorových vozidel, který sídlil ve Vysočanech. Já jsem měl tu čest se s ním jako velmi mladý kluk setkat a hovořit o tom, a on mi tyto argumenty někdy na prahu 70. let vysvětloval. Takže takhle to bylo. A ještě k tomu automobilovému průmyslu, tak RVHP rozhodlo, že NDR bude dělat vozidla do 1 litru obsahu, tak dělal 600 trabanty a dvoutakty a dvoutaktní Warburgy, které měly 998 obsah, tedy litr. My, že budeme dělat vozidla do 1300 obsahu a s větší, tedy 1500 a 1600, nepočítám vládní limuzíny, tak do kterých patřila třeba i Tatrovka, tak to, že budou dělat v Sovětském svazu. Já vím, že tenkrát v Mladé Boleslavi udělali perfektní sportáček, 1500 a do výroby nikdy nešel. Takže tohle to bylo taky RVHP. Máš pravdu, Vladimíre, a já to spojím, když dovolíš, krátce s tím, o čem byla řeč, myslím, že v první části už, nebo ty jsi to vlastně uváděl počátkem té druhé. My jsme byli země, která skutečně vyráběla 70 až 80% celkového sortimentu či artiklů strojírenské produkce. Ano, ano. A strojírenská produkce s postupem času, jak se modernizovala, tak každá další etapa, každý další krok kupředu k modernizaci, k větší efektivnosti, nižší spotřeby a podobně, předpokládal miliardové investice. Ten výzkum a vývoj byl čím dál tím náročnější, vyžadoval větší preciznost. To byla jedna z pastí, v níž jsme se my jako Československo ocitli, protože to všechno jsme dost dobře nemohli zvládat. A ty uvádíš příklad, těch příkladů bylo víc, můžeme o nich někdy hovořit. Kdy u nás vznikl nadějný velice projekt, ale jeho realizace by předpokládala takové investice a další kroky, že ta ekonomika to dost dobře nemohla utáhnout. A pak jsme vždycky byli na rozcestí, zda to máme někomu jako převést. A byl popravdě řečeno na nás někdy tak trošku tlak nebo snaha, jaksi, abychom převedli určité výroby jinam. A někdy byla vedena i takový motivací typu třeba bulharských našich tehdejších přátel a kolegů, že od nich pořád chceme ty rajčata a tu turistiku a tohle, že si zaslouží víc průmyslu. A to byly velmi delikátní situace, protože my jsme věděli, že když se tam některé věci přesunou, tak ty dětské bolesti, než se to rozjede a než to bude mít potřebnou kvalitu, mohou trvat poměrně dlouho. Tam ty lidé na to nebyli zvyklí, nebyla tam zavedená ta průmyslová kultura a tak dále. Byly to delikátní situace a někdy se v nich rozhodlo i jaksi nepovedeně, to si přiznejme, tak to prostě bylo. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Mirek Suchopár, Felberg. Zdravím vás oba pánové. A já bych snad ani neměl dotaz, jenom Pepa ví dobře, že já to tu éru poslední 30 let považuji za éru vlastizrádců. A snad možná proto bych si přál, aby by měl Pepa daleko a víc příznivců, aby se dostal tam, kam by prostě měl přijít, a to je sice do vedení KSČM. A aby měl třeba takovou podporu, jako měl třeba pan generál Blažko. To je prostě moje přání. A jestli ještě můžu takovou maličkost, já jsem si zkoušel kombinovat nějaké varianty na příští možnou vládu a vyšla mi z toho jediná varianta, a to sice vláda ve složení Vladimír Kapal, Lenka Procházková, Josef Skála, Martin Koller a další, a já jsem přesvědčený o tom, že by to byla vláda lidí s absolutním morálním kodexem a že teprve potom by se s naší republikou zase něco mohlo stát pozitivního. Pánové, já před vámi smekám. Děkuji vám obou dvou. Přeju příjemný a pohodový večer. Naschledanou. Naschledanou. To je moc pěkné. Mirek Suchopár je neuvěřitelně čestný člověk, zapálený pro dobro této země a velký stoupenec našeho Restartu. Já jsem s ním byl ve styku zadu vlastně několik let už na dálku. On pracuje až u švýcarských hranic jako šéf-kuchař. A včera jsme se viděli poprvé fyzicky, bylo to pro mě velmi milé, jak se pochopili pro něj. Mi dokonce přinesl takový milý dárek, jakousi německou medovinu a ještě několik dalších věcí. Ještě se mu nestačil ani pořádně poděkovat. Co na to říct? Taková vláda asi sotva bude ustanovena, až vlády vznikají
z politických partají a podobně, ale ta myšlenka o vlastizrádcích je samozřejmě produktivní, byť to leckdo nerad slyší. Já považuji za klíčový cíl české politiky v dohledné době tu rozhodující demarkační čáru nalajnovat mezi všemi silami, které tak či onak mají zájem, vůli a ochotu a připravenost bránit národní zájmy a národní priority vlastní země proti všem, kdo dělají poskoky cizího zájmu proti vlastní zemi a tedy v podstatě kolaboranty. To bych podepsal. Ano. Další SMS-ka. Dobrý večer. V roce 89 jsem Miloše Jakeše bral jako směšnou figuru. Později jsem jeho projev viděl nesestříhaný, kde bylo dost moudrého a pokrokového, například směrem k soukromému podnikání a dalších zavedení možností, které chyběly. Pochopil jsem, že není hlupák, že i naslouchal poradcům, že byl účelově zesměšněn. Vím, že je z tvrdých šumavských poměrů. Vyučil se i dodělal školu u Bati. Nežehral na něj, tedy na Baťu. Asi zabránil krve prolití, byť věděl, co bude následovat. Můžete o něm něco říci? Díky, Jirka z Pardubic. Mohl bych o něm mluvit dlouho. Krátce zase, Pepo. Další posluchači. Miloš Jakeš si nezaslouží tu sprosťárnu, která je vystaven už přes 30 let. Miloš Jakeš je neobyčejně čestný, pracovitý člověk. V životě jí zneukrad. Vždycky se chová velice férově. A má jednu velkou smůlu, že nemohl uvěřit, že spojenci s nimi spojil veškerou svoji politickou dráhu a svůj život, že s ním vyvedou to, co s ním vyvedli na sklonku 80. let. On dostával signály, že se to připravuje a on bohužel tomu nevěřil. On to považoval za natolik něco nepředstavitelného, že do poslední chvíle se choval jako si bezelstný přítel a spojenec, nehledě na to, že se usilovalo jaksi o jeho budoucnost. Potom, když s ním člověk hovořil, někdy tak se chytal za hlavu a byl takový zasmušilý a říkal, pro bohy, proč mi to provedli? A jednou pronesl památnou větu, že ten Gorbačov se zachoval tak, jako kdyby přišel papež do Vatikánu a řekl tamním kardinálům v konkláve, že pán Bůh neexistuje. To je docela výstižná věta. Nebyl to táborový řečník, nebyl to strateg v pravém slova smyslu, byl a je to mimořádně pracovitý člověk a on se hodil pro dobu, kdy politika byla správou země, nikoli soutěží, nikoli konfliktem, nikoli bojem. Tuhle práci odváděl perfektně, velice efektivně a velice energicky. A děkuji posluchači za to, že si vyposlechl celý ten záznam, protože on byl naprosto proradně sestříhán a docela moudrého vystoupení tím sestřihem byl vytvořen takový skandální patvar. A to si Miloš Jakeš rozhodně nezaslouží. Mimochodem, má nějaké zdravotní trable, je mu 97 let, to je neuvěřitelný. Já jsem s ním naposledy hovořil v létě, v těch velkých vedrech, tak je to takový věký text, na cenu razí, jestli by mě slyšel. Je prostě hubeňoučký špán v letech. Nicméně stále se zájmem o dění a tak dále. Pak měl nějaké zdravotní trable, dokonce chytil zápal plic, ale vylízal se z toho, což v tomto věku je obdivuhodné. Teď snad ještě není doma, ale v nějaké rehabilitačním zařízení. Držme mu palce, ať se dožije stovky. Tak mám tedy další SMS-ku. No pánové, tak perfektní a pravdivý pořad jsem na alternativě ještě neslyšel. Ani u jednoho z vás bych ani slovíčko či zabarvení výrazu neměnil. Chraňme si prozíravého a v podstatě geniálního Beneše. Hlavně tam je klíč, jak nám na něho kolaboranti a sudetáci sáhnou, musíme být prostě agresivní. Nic jiného nezbývá. Ač jsme národ tradičně mírumilovný, jinak to bohužel nepůjde. Jinak se nelze bránit jiným, kteří místo až genetické mírumilovnosti to mají naopak. Oba velice zdravím a mějte se fajn. Petr Dětkas. To mohu potvrdit, a jestli sleduje moji publicistiku posluchač, tak ví, že jsem se Benešem mnohokrát zastal a hlavně se z něj snažím citovat
myšlenky a fakta, které jsou živé pro dnešek. Mám tady dotaz přímo na tebe. Vážený pane Vladimíre a pane Skálov, v učebnici k dějepisu byla zmínka, že nepodařená revoluce v Rusku proběhla už v roce 1905, to je známá událost, že jo? Ale byla rozmetána a lidé tehdy umírali pod kopyty koní. Co vy na to? Ptá se posluchačka Marie. Nevím, co na to mám říct, je to pravda. Je to tak? Ano. Byl to pokus o změnu složení samoděržaví poté, co Rusko prohrálo hanebně námořní válku, v podstatě námořní válku s Japonskem, což nikdo tehdy nečekal. Arthur. A ano, a zvedla se vlna vášní, která trvala 2 roky. Car musel v říjnu 1905 dokonce podepsat manifest, kterým do jisté míry souhlasil se zavedením jakési konstituční monarchie, konaly se pak i nějaké volby. On to potom všechno skrečoval. A ostatně jedna z politických stran, které hrály potom dál významnou roli, se jmenovala Oktabristé. To znamená, to byli lidé, kteří se hlásili k onomu oktábrskému neboli říjnovému manifestu. Lenin a jeho nejbližší prokázali mimořádnou schopnost aktualizovat to, co dělnické hnutí mělo jako své krédo a svůj program do té doby. Zkusím to připomenout úplně v letmé zkratce. Kdo četl Marxe, Engelse nebo četl nějaké dokumenty druhé internacionály z 19. století, tak ví, že se usuzovalo tak, že pokud nějaká revoluce může konat, tak se musí konat především v nejvyspělejších západních zemích, kde je nejvíc dělníků, jsou jaksi nejvzdělanější, mají nejorganizovanější hnutí a tak dále. A to se nekonalo. Tam naopak rozvoj kolonialismu vedl k tomu, že vznikala takzvaná dělnická aristokracie, kterou si kapitál kupoval a korumpoval. A Lenin pochopil, že nerovnoměrný vývoj kapitalismu vede k tomu, že země, vlastně jsme o tom už dneska hovořili zpočátku, země jako Rusko se stanou zadním dvorkem, který bude krmelcem, který bude odkladištěm, kam prostě ten západní kapitál bude vyvážet jenom samé zápory, a klady si bude nechávat smetanu pro sebe. Byl jeden moudrý muž, to jméno posluchači mohou znát, Max Weber, byl to významný sociolog, člověk, který mimochodem celý život chtěl nějakým způsobem do jisté míry porážet Marxe. On navštívil Rusko na Prahu 20. století a napsal několik neobyčejně zajímavých textů a červenou nití těch textů je myšlenka, že pro Rusko je na kapitalismus příliš pozdě. Že tam už bude přinášet jenom ty zápory. A ta revoluce v roce 5 a 7 to otestovala poprvé, ale nic z toho dokázal vyvodit velmi přesně závěry pro další etapu. Tam se mimochodem už té první revoluci zrodila ta forma sovětů, tedy rad, které spojují zákonodárnou i výkonnou funkci a jsou úplně jiného typu než klasická liberální demokracie, nebo klasické instrumenty liberální demokracie. Ale to jsem zaběhl do detailu. Posluchač má pravdu, ta revoluce byla poražena, ale naučila hodně ruské revoluční síly a oni toho dokázali využít v roce 17. Ano. A ještě dodám, v tehdy se taky rozhodlo, že až přijde další, to byla ta říjnová, takže se kromě dělníků, rolníků do toho budou muset zapojit i armáda a námořnictvo, což se podařilo. Ano, a jestli mohu dodat, Vladimír, ještě málem bych zapomněl, jednou ze klíčových, řekl bych, inovací, které Lenin přinesl, bylo zapojení rolnictva. Dělnická třída v Rusku byla relativně nepočetná, byla soustředěna v hlavně několika velkých městech. A Lenin pochopil, že takto odstrčené zemi, jakým bylo tehdejší ruské samoděržaví, se objektivním spojencem dělnického hnutí stává rolnictvo mnohem víc než kdekoliv jinde. A dokázal toho bravurně využít. Tak další dotaz. Dobrý večer. To, co říkal pan Skála, jak jsme byli soběstační a co se všechno rozkradlo, je pro mnoho slušných lidí frustrující. Ale nejvíc mi vadí, že nejsou potrestaní ti, co to zavinili. S pozdravem, Kamil. To mě taky rozčiluje, no, pane Kamile. Pan Kamil má svatou pravdu. Víte, to je i o české justici. Si vezmete, že tady se stíhají často relativně bagatelní věci, jako kolem toho veliký rachot. Ale takový bakala, prostě dodnes, není mi známo, že by například Ministerstvo spravedlnosti poslalo alespoň žádost svým kolegům ve Švýcarsku, kde, jak jsem pochopil, pan Bakala se zdržuje. Ano.
a aby si vyžádalo informaci o pohybech na jeho bankovních účtech, aby si vyžádalo zmrazení jeho bankovních účtů, protože pocházejí ze zločinu také, aby si vyžádalo další součinnost a dokumentaci umožňující efektivní postup k tomu, aby bylo zjednáno právo. Nic takového se dodnes prostě neděje. Přestože i prezident hovoří o tom, že je to darebák, že prostě přes 100 miliard někde zmizelo. A tak každý to ví, píší o tom média, nikdo to si netroufne ani zpochybnit. A česká justice dělá mrtvého brouka. To jednou si myslím, že možná ty dámy a pány, kteří tam pobírají krásné platy, možná, že to bude docela mrzet, protože já si myslím, že až dojde k nějakému pozitivnějšímu zvratu na politické scéně, tak tito lidé nutně musí být hráni k odpovědnosti. Taky bych si to přál. Další dotaz, nebo spíš připomínka. Zdravím do studia. Dnes už je jasné, že sametová revoluce byla velký podvod na lidech. Pro kapitalismus tady národ klíčí necinkal. Kteří polistopadoví politici se na této zdadě nejvíce podepsali? Myslíte si, že privatizační zločiny už jsou promlčeny, nebo je naděje na spravedlivé potrestání těchto podvodníků? Děkuji za odpověď a zajímavé povídání. Píše Hana z Jižních Čech. Paní Hana z Jižních Čech klade naprosto správné otázky. Podle stávajícího trestního zákoníku u těch zločinů této povahy, pokud mě paměť nešálí, je limitní hranice 20 let. To znamená, že vše, co se odehrálo dřív než v roce 2009, řekněme, skoro už 10, protože máme listopad, tak vlastně jako by mělo být promlčeno. Je pravda, že KSČM opakovaně v parlamentu navrhovala paragrafy o nepromlčitelnosti privatizačních zločinů. Ty paragrafy vlastně fakticky neprošly. A to je mimochodem pozoruhodný signál o tom, z jakých jaksi sil je většina naší poslanecké sněmovny složena. Jestliže někdo ví prokazat, to se nedá zapřít, že se tady odehrály gigantické zločiny majetkové a nehlasuje pro to, aby tyto zločiny byly nepromlčitelné, tak tím vystavuje sám sobě vysvědčení, si myslím, velmi jednoznačné a také si myslím, že i to jednou bude nastoleno jako otázka osobní odpovědnosti. To přeci nelze takhle do nekonečna tolerovat. Mám tady velmi zajímavou otázku. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Skálu. Jak se, pane Skálo, vyjádříte k postoji KSČM při hlasování o výročních zprávách ČT? To KSČM nemá odvahu říct ano či ne? Takhle se zbabile zdrželi a hráli mrtvého brouka. Ptá se Pavel Hamous od Kladna. Pavel Hamous od Kladna klade otázku naprosto správnou a legitimní. Já se červenám až po kořínky vlasů, protože hlasovali správně, pokud mě paměť nešálí, 4. Sice Zdeněk Ondráček, Ivo Pojezný, Standa Grospič a Jirka Valenta, pokud někomu nekřivdím. Ti ostatní se buď nedostavili, nebo se nějak odepnuli při hlasování, nebo se zdrželi. A co považuji za naprosto skandální, je, že ta naše zástupkyně v takzvaném volebním výboru, který připravuje návrh usnesení pro plénum poslanecké sněmovny, svým hlasem zvrátila, svým hlasem pro schválení těch výročních zpráv, zvrátila rozhodnutí toho volebního výboru, které kdyby nebylo tohoto jejího hlasu, tak by volební výbor navrhoval záporné stanovisko plénu poslanecké sněmovny. Já netvrdím, že by to tak v té poslanecké sněmovně dopadlo, ale už to by byl velice významný signál. A jinak posluchač má svatou pravdu. Ať už by to bylo jakkoliv potom v plénu, svatou povinností všech komunistických poslanců bylo hlasovat proti schválení výročních zpráv. Jestli se budou chovat tak, jak se chovali mnozí z nich i tentokrát, tak budeme prohrávat veřejné mínění víc a víc. A lidé si nutně kladou i otázku, proč to dělají. Tak odpovídají si sami, já budu citovat, jak si odpovídají oni, že když potom vidí pravidelně na obrazovce jedny a ty samé tváře a moderátoři se k ním chovají často mnohem vstřícněji než v řadě ministrů, tak to jistě tam je nějaká spojitost a jsou tam bohužel i spojitosti ještě vážnější, ale ty radši nebudu na mikrofon rozvádět. Jasný.
Tak tady máme další připomínku. Vladimíre a milý pane Skálo, už není na co se ptát. Dnes snad bylo řešeno vše. A dnešní vaše vystoupení na Svobodném rádiu bylo špičkové, snad nejlepší dosud. Vážím si moc toho, že jsem si s vámi mohl podat ruku na jarní, velké dobré. Kdybych se už nezařekl, že do žádné strany vstupovat nebudu, natož po druhé, měl bych, vás bych za předsedu takové strany bral, až se sám divím. Inu, doba je jiná. Josef Žižka. Děkuji moc, to je dobíječ. Taková slova jsou dobíječem baterií. Děkuji a moc. My přejeme Pepovi Žižkovi, ať se drží, protože ho čeká náročná operace, tak ať se drží. Držme mu palce. Držíme mu všechny palce. Také bych si přála, aby extrémně znalý, moudrý pan Skála spolupracoval s extrémně vlasteneckým a dobrý směr držícím Tomiem Okamurou. A SPD, děkuji za jediné rádio, které dokážu dlouhodobě poslouchat. Světlana Šatná. Takže, Pepo? O mě je notoricky známo, že si nenechám vnutit sluníčkářský připitomělý pohled na SPD a osobně na Tomia Okamuru. My nejsme stejní s Tomiem Okamurou. Ano, máme na některé otázky jiný názor. To je v pořádku. A nebude, nemá cenu to zakrývat a nějak kolem toho nějaké tanečky. Ale v obraně klíčových národních zájmů a řekl bych boji proti kolaboraci, která jim škodí, já jsem připraven, a Tomio to moc dobře ví, my si tykáme s ním spolupracovat navzdory všem hlupákům, kteří a intrikánům, kteří z toho vyvozují podpásovky typu, že si mě někdo koupil a že jsem nějak, nějakou fašizovanou pravicí a podobné zhovadilosti. Říkám to tady znovu, říkám to zcela upřímně a jsem přesvědčen, že tady musí být jeden z mostů na cestě k jakémusi bloku vlasteneckých proti kolaborantských sil. Já to taky tak vidím, ano. Další, zdravím a velesklon. Pánové, jakou přisuzujete důležitost oné kryploidní pražské kafilerní havlérce a milionového chlínku na sraz teď na Letné, či kdy to budou mít? Díky, krvopřísedník Honza Skalup. Mně se hrozně zalíbil pojem, myslím, že to napsal Petr Hampl, že tam budou, že tam chodí, že to bude amok bez mozku. To se mi hrozně líbí. Bez mozku. Bez mozku, jako ano. To je křeč, která jakoby cítila v kostech, že jí ujíždí vlak, protože ta mlčící většina se k tomu nepřidává. Ta mlčící většina má velkou smůlu, že je zatím mlčící. My musíme zaprvé dosáhnout, aby naše stanoviska více rezonovala v té mlčící většině a aby si ta mlčící většina vzala víc slovo v politice. A bohužel zatím je to tak, že ta uřvaná agresivní sluníčkářská menšina dokáže ty lidi, má proto peníze a jiné prostředky na rozdíl od nás, dokáže ty lidi svést na nějaké náměstí či pláně a tak dále a vytvořit tohle a dát dohromady tohle show. Já jsem přesvědčen, že mlčící většina do těch ulic půjde také, ale půjde až teprve ve chvíli, až pocítí, že jí některé věci ubližují víc, než jí zatím ubližují. Pak to může být přesně opačně. Já nevím, jestli se pokusí o nějaký státní převrat. Myslím si, že ne. Že budou dělat obrovský randál, budou urážet, budou, já nevím, co všechno. Ale zdá se mi, že tolik síly, aby se mohli pokusit o nějaký zvrat, nějaký driáčnický akt, který by zlomil, zvrátil výsledky voleb a podobně. Já chci věřit, že se tak nestane. Já jsem o tom taky přesvědčený, protože oni totiž neumějí říct, co nabízí. Oni chtějí něco rušit, ale nenabízejí alternativu. A takový lidi nemají šanci na úspěch. A mám tady další dotaz. Dobrý večer a pevné zdraví, pánové. Mě je nablití z lidí jako Svěrák, Grigar, kteří za svou popularitu mohou děkovat 80. letům a dnes jsou to ti největší antikomunisté. Je pravda, že Svěrák podepsal antichartu, ptá se Jiří Neuberg. Je to pravda, pane Jiří Neubergu, je to pravda. A spousta jiných, kteří dneska hulákají roztodivné nesmysly, pochopitelně. Včetně paní prezidentové Havlové, která ji taky podepsala.
No a spousty jiných, já mám někde ten seznam. Ano. Možná, Vladimíre, byste mohl vyvěsit na svém rádiu ten seznam. Tak to mi ho pošli, já ho vyvěsím. Já ti ho pošlu. Pošli mi ho. Aspoň některý. Ano, aspoň některý. Protože to je, ale také na jednu stranu, já, on o tom tehdy hovořil, Karel Gott, kdysi někde, že pokud by to nikdy umělci nepodepsali, tak by s nimi zametli jako s Martou Kubišou. Zkrátka by je nepustili do rádia, nepouštili by je, nebyli by slyšet. A kdo není v médiích, jako by nebyl. Takže, protože v té době ještě ta komunikace taková, jako je dneska na internetu, nebyla. Podívejme se, že žádné rádio mainstreamové nehraje Tomáše Ortela, jenom my, a hrajeme ho často, ale přesto se stal Zlatým Slavíkem a kvůli němu se Zlatý Slavík zrušil, kvůli Ortelu, to v té době nebylo. Ale když ti lidé chtěli vystupovat a podepsali, tak by měli držet ústa a neměli by teďka řvát a zvracet na ty, kteří jim dávali na chleba. Takhle to vidím já. Ano, já si myslím, Karel to má za sebou a všichni si ho nebučeně vážíme. Ano. Já si myslím, že i tuhle větu nebo tuhle myšlenku prohodil spíše pod tlakem, protože až tak to nebylo. Je spousta i vrcholových tehdejších umělců, kteří tu takzvanou antichartu nepodepsali a dál vystupovali prostě veřejně. To nebylo tak, že buď a nebo. Karel Gott, mimochodem, kdo viděl to jeho vystoupení tam, myslím, že to bylo v Národním divadle, tak to bylo velmi důstojné vystoupení, nebylo to žádné pochlebování, ponižování se a tak dále, čili hlavní je, že tito lidé byli ve straně dokonce, Svěrák a další byli komunisty, že jo, pak prostě teď řvou takovéhle nesmysly. Úplně nejhorší ze všeho jsou ti, kteří dokonce byli všelijakými agenty a důvěrníky a tak dále STB a donášeli na svoje blízké a potom řvali z těch balkónů o to víc, aby to nějak překřičeli, že jak si to táč byl špatný a podobně, tak z takových lidí se vždycky zvedá žaludek. Tak poslední dotaz, protože už máme po 9. hodině. Tak tady. Dobrý večer, pánové. Přišla jsem k rádiu až teď. Tak, abych se neptala na něco, co už bylo řečeno. Jen když postupem doby čím dál víc chápu, kolikrát za život jsem něčemu věřila a pak jsem pochopila, že jsem byla obětí manipulace a lží, je mi z toho na nic. Chci se zeptat na názor vás obou. Co byl podle vás za člověka T.G. Masaryk? Babička o něm mluvila vždy se slzami v očích jako o tatíčkovi. Byl tak dokonalý, nebo je to jen další vykonstruovaný kult osobnosti? Doufám, že ne, ale nevěřím už žádnému kultu. Přeji hezký večer a děkuji, Eva Stišnova. Tak, Tomáš Garrigue Masaryk si nezaslouží, aby jsme z něj dělali nějakého pambička. To byl člověk, který prošel pozoruhodnou životní cestou a zasloužil se o naši republiku nesporně. Riskoval v životě nejednou, projevil kuráž a děli se i věci tak jako za jiných významných představitelů naší země, které by si asi za rámeček nedal. Střelba do dělníků a jiné prostě věci nepěkné. Kvůli tomu ho nějak dehonestovat a buď z něj dělat pambička neomylného, anebo z něj dělat nějakého zloducha, to je prostě nesmysl. Je to velmi významná postava našich dějin. Nejlépe je se seznámit s fakty, bych rád poradil posluchačce. Ne věřit v nějaké syntetické větičky, jedna, dvě, tři, které vždycky zakulacují. Nejlépe si půjčit nebo koupit knihy Tomáše Garrigua Masaryka, přečíst si pár zajímavých životopisů. To je muž, který si to nesporně zaslouží a já věřím, že až posluchačka si tu práci dá, tak bude mnohem uspokojenější a bude vědět, v čem i Masarykovi ne zcela podařilo, nebo v čem šlápl, připustme vedle, pod tlakem nějakých okolností, mnohdy ani ne, že by měl nějak sám zlý úmysl, a v čem byl do jisté míry hříčkou nějakých velmocenských hrátek, což v našich dějinách se stávalo častěji, a vinit vždycky ty naše představitele, kteří byli sevřeni v tom krunýři, je poněkud nefér. To bude nejlepší, to není černá nebo bílá, ale převažují samozřejmě věci, kterých si hluboce vážíme. Slyšíme se, Vladimíre? Halo? Tak, ano, slyšíme se. Tak já řeknu, už slyšíš dobře?
Já tě, teď jsem tě neslyšel, teď? Tak, ale teďka už tě slyšíš. Ano, ano, slyším. Tak, protože se posluchačka ptala na názor dvou, nás obou, ano. Tak já řeknu z životní zkušenosti s lidí, od lidí, kteří se s Masarykem znali osobně. A to můj děda a babička. Můj děda byl s Masarykem, když se vyjednávali Wilsonovi 14 bodů, tak tam byl jako vojenský doprovod, protože byl vysoký, Masaryk měl rád vysoký, vidím, můj děda sloužil ve francouzských legiích. Potom sloužil s Masarykem jako osobní garda, dneska se tomu říká hradní stráž, až do roku 24 a nedal na něj dopustit. Moje babička se za svobodná jmenovala Macharová. Její bratr, Josef Svatopluk Machar, byl velmi dobrým přítelem TGM a byl to on, kdo přes noc koncipoval žádost císaři ještě za Rakouska-Uherska a poslal tam rychlého posla do Vídně, aby císař Masaryka jmenoval profesorem Pražské univerzity. Podařilo se. Pak se byli velcí kamarádi. A pak se dokonce strejček Machar, jak mu říkala moje máma, která mu se dávala na klíně, tak Masaryka zval k dědovi a k babičce domů. Masaryk slíbil, že přijede, nepřijel. Tak, teď jednu pozitivní akci. Garrigue Masaryk se postaral osobně o celou vesnici, děda byl u toho, která měla špatného starostu a tak dále a okrádal lidi. A on se postaral o to svou vahou osobnosti, že tam se to vyměnilo a udělalo. Na druhou stranu, takže děda můj děda měl věnované hodinky, když odcházel do civilu, věrnému příteli TGM. Zlatý hodinky dostal, když odcházel v roce 24. Moje babička ho neměla ráda, protože byla sestrou básníka Svatopluka Machara. A to se moc neví, že Josef Svatopluk Machar byl vrcholný básník té doby a byl pětkrát nominován na Nobelovu cenu za literaturu. A to ještě v té době nebyla Nobelova cena až tak spolitizovaná, ale už byla. A když ji po páté nominaci měl dostat, tak už se s Masarykem rozkmotřili tak, že se navzájem vyhýbali. Masaryk ho zbavil funkce generálního inspektora Československé armády. A teď si představte, že Masaryk jel do tého Stockholmu a osobně se zasadil o to, aby ten Machar tu Nobelovu cenu nedostal. A tak zásluhou Tomáše Garrigua Masaryka Československo nedostalo Nobelovu cenu za literaturu a muselo čekat až na Seiferta. Za literaturu. Předtím byl Hejrovský a ten měl za fyziku. Takže to jsou dvě osobnosti Machara, Masaryka. A ještě babička říkala jednu věc. A byl strašný děvkař. A já říkám, když mi to babička říkala, byl kluk, babice to je. No, on ti to, vysvětlí ti to máma, až bude starší. On se totiž pokoušel, pan prezident Masaryk, i o moji babičku, když už byla vdaná. Tak budiš mu, Vladimíre, přičteno jako dobrou okolnost, že jeho paní trpěla všelijakými psychickými poruchami a ona po mém soudu dost poměrně brzy se ocitla ve stavu, kdy asi normální život mezi nimi ano, těžko mohl existovat. A ona pak dokonce, když se vrátil, že tak byla v léčebně, ani nebyla doma a tak dále. Tak z lidského hlediska... Posluchačka chtěla slyšet, jaký Masaryk byl. Já to mám od svých očitých svědků, od babičky a od dědy. Máš pozorovný rodokmen, to jsem netušil, blahopřeju. No jo, já mám v rodě básníka Machara, no jo. Takže... Vážení přátelé, Pepo, máme po 9. hodině, já se omlouvám, že jsme to protáhli, ale já si myslím, že o Macharovi, konec konců já o tom píšu v té knížce Osud legionáře.
Je to audiokniha, kde jsem popsal celý osud mýho dědy a celé rodiny v podstatě, kde píšu i o tom, jak se například babička z Hoch společnosti seznámila s obyčejným vojákem. Ale to je, můžete si to objednat, tu knížku. Takže, Pepo, já ti ještě budu muset zavolat po vysílání, potřebuji se s tebou o něčem domluvit. Dobře. A teď děkuji, že jsi si na nás udělal čas a vyslechším prosbu našich posluchačů a ozvu se ti dřív než za měsíc. Pokud mi tam termín některý vyjde, tak určitě. Velice rád přijmu pozvání. Mě je velmi příjemné s tebou diskutovat a také dotazy a náměty posluchačů jsou velmi, velmi příjemné a jdou k věci. A omlouvám se, že jsem nestihnul všechny, protože těch bylo strašně moc. Jasný. Přeji hezký večer posluchačům i tobě. Taky dobrou noc tobě i vám, vážení přátelé. Ze studia Beta se s vámi pro dnešek loučím.